Čau lidi, já si tam budu chtěl vydat, tentokrát tady máme hru už po třetí hru Metro Prague Simulator. Je to hra prostě, jo, znáte to, prostě jedete metrem, nebudeme to zdržovat a spustíme si dělat tu report, stěhovat nemocnice motor už po dlouhý době a pojedeme, my to budeme řídit, takže se máte na co těšit. No. Lidi. Tam pak něco hodím možná. Tak, už jsme tu. Otevřeme dveře. Rozměneme světla. Jsme viděli něco v tunelu. Takže lidi, jak jste si jistě všimli, tak tady se smíje 60. Takže to budeme... Takže tu 60, nebo tu hranici okolo 50 a 60 budeme dodržovat. Teď nejdeme do tunelu. A brzdíme, jo. Lidi, nastupujeme, šup, šup. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Tak jo. Jak jste si mohli všimnout, tak tady můžete se před 80, jo. Tady můžete určit o poznání rychleji.
dobrý. Nastupujem, šup, šup. O, paráda. Oni se to, ne, co? Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Rozjíždí se to za chvilku, to stíníme. Ty se rozbíjí, nevíme jak stádo. Asi bych měl začít brzy naplno. Zavírají. Dobrý.
Tam vidíš, že zatím se mi jede dobře, jo. Co děláme. Lidi, nastupujem, šup. Zavřou. A jdem. Jo, lidi, tady se teď bude docela hodně blbě prostit, protože tam skáka není vyznačená ta šipka, že máte brzdit, jo, ono normálně tam bývá vyznačená, ne, skoro každýho skákce, ale tady ne. Tím pádem asi budeme brzdit o trošku dřív. Hele, a už je to vidět. Takže lidi, já teď řeknu docela rychle brzdit. Vstupujeme lidi, honem. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Super. A jdem, pojď. Pěkně jeli, co říkky. To bude vzhledem. To je lehčí, jo, ale brzdění se taky bude dotknout. Zavírají.
té zastávce, potom budeme muset jet 60, jo. Takže zatím si jedeme pěkně v klidu, hezky na pohodičku, hezky na čas, no, prostě paráda. Tak, dáme hlášení samozřejmě. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. To lidi skákat, vy musíte skákat nějak cvičit, no a musíte se umět tom vyznat. No, musíte to tu trať skákat znát, no. No a to lidi se koukat, kolikáčkou můžete a kde máte začít kreslit, jo. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Já jsem brzdil možná až moc dlouho, nevím, ale skáka znáte to, musíte to skáka někdy jak dopilovat, jo. Počkáme, až lidi nastoupí. Nastoupí, super. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. We'll be right back.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Takže lidi, máme asi polovinu trasy za sebou a teď zbývá asi další půlka, nebo já nevím, ale... Vykoušli ten čas měli jen tak tak. Tak, a už bývá jenom... Kolik? Už bývá jenom 3 zastávky a pak už je konečná. Víte lidi, jak je tady v týdně někdy? Ach. Já to jsem zatroubil. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Možná jeli až moc rychle, já si myslím, že jsme jeli určitě, ale to já nevím, jestli to nebylo to dlouho. Šup, lidi, nastupujem. Máme časový zkus, tak šup, šup. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Jo, no, jedem.
That is going to the airport. Přeskoumali dnes a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Takže lidi, už jenom tahle zastávka a pak už je konec. To je pak ještě další a už bude konec na radě. Je. Nastupujeme, šup, vystupujeme. A bych rád jel včas, odjel s tady mám. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Lidi, teď už jedeme na konečnou stanici a začneme ještě pomaličku, že můžeme začínat pomaličku jezdit. Vystupujte, šup. Příští stanice. Takže lidi, děku momentálně jedeme do depa. No, zkrátka tam zastavíme a tím asi skončí naše video. Tak můžeme se tady kouknout z jedné strany
z jedné strany na druhou. Tak. Příští stanice. Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo. A já se budu pokud ano, tak mi dejte like, pokomentujte to, sdílejte to všem možným. A já se budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau.